OK lidi, takže vítám vás u tohoto videa a v dnešním videu si tady povíme, proč se dlouho nenatáčel a my s tím si tady zahrajeme Ranked Reloaded. Takže dejte like a odběr a můžeme jít na video. Takže lidi, už jsme ve hře a jo, můžete si všimnout, že mám Crosshair V2, to je vlastně custom Crosshair, akorát že se darmo. A dneska se s ním tady zahrajeme na Diamondu Ranked Reloaded. A zároveň vám tady chci říct, proč jsem vlastně nenatáčel. Hlavní důvod byl, že jsem zkrátka už měsíc nehrál Fortnite, protože mi klakl počítač. A nemohl jsem vlastně ani natáčet, protože jsem neměl přístup k mému YouTube kanálu. Ok lidi, jenom už jsme na mapě, takže jdeme Tiltidy, asi, I guess. Ne, kašlu na Tiltidy, nechci hned sebnout, jdu do Pleasant Parku. OK, ale první věc, když jste si mohli všimnout, že mám nový mic, že tady je lepší zvuk vlastně můj, že tady to je víc za prvé na hlas a je ten zvuk kvalitnější obecně. To jste si mohli jako první všimnout a já vám můžu přesně říct model toho mikráku. Je to Fifine AM8, ne, AM8, jo, Fifine AM8 a ten mikrák je dynamický a stál asi 1400 korun, nevím. Tady je schabr, doufám, že nás nevyřídí. Ale tak nás hned vyřídil na headu havokou, skvělý. OK, ale jenom teď, když mi včera přišel notebook, tak vám musím říct, že se daleko méně laguje. Se hraju na performancu, ale to vůbec nevadí. Jako já nepotřebuji lepší grafiky. Sakra! Mi úplně nedošlo, že hraju na Diamondu. Já jdu teď úplně někam dozadu, protože už nechci umírat a chtěl by jsem to nějaký dobrý placement a nechci, aby mi to úplně ubralo. Ale měl by jsem mít rank protect, když tak, takže i tak by jsem mi to nemělo ubrat. Nevím, jestli se mi to zdá, ale mám větší sensku než normálně, takže možná budu mít horší aim. Často. Tacka, nice, není špatná, ale jako lepší je pumpa samozřejmě. Já nevím, co mám k tomu dál říct, že jsem nenatáčel, prostě jsem nenatáčel, já nevím, jak to psat. OK, vemu si míňa a ještě bandy. A loot není špatný, takže bychom mohli, tamhle se někdo healuje. OK, ale zároveň důvod byl, že jsem nenatáčel, že jsem zároveň na to neměl náladu a zároveň jsem byl pořád nemocnej, takže jsem ani nemohl natáčet. Ale omlouvám se, že vám to připomínám, ale vážně budu moc rád, když mi dáte tady like a odběr na toto video. Protože ty videa stříhám dlouho a zabíráme to dost času. OK, já mám přepindovaný ty buildy, tak to bude ten problém. OK. Já to mám úplně připindovaný strašně. Dead. Stejně už měl crack, takže to asi moc nemohlo ovlivnit, že ho naklepám. OK, ale máme tu biga, takže si aspoň dáme biga. Zároveň vám můžu už říct, že jsem začal editovat cápkovi na YouTube, který se jmenuje Frazy. Takže jestli se na ně díváte, tak to je funny. A vlastně snažil jsem se do toho dát. Jediný problém je, že vždycky ty videa nejsou v nejlepší kvalitě, i když jsou ve 2K. Dávám odkaz na jeho kanál do popisku určitě. A možná se ptáte, jestli teď teda budu často natáčet, když dělám video o tom, proč jsem byl pryč. Úplně vám to nechci slibovat, protože kdyby jsem zase nenatáčel, tak by jsem ten slib nedodržel. Ale doufám, že budu už
častěji natáčet, aspoň video denně, týdně. A sakra, ty blbý pindy. Sakra. Já jdu pryč, kašlu na to. Si aspoň přebiju zbraně a změním si ty pindy zpátky. On mě viděl, sakra. Nakrek? OK, dead. A má dobrou shotgunu. Já bych se samozřejmě rád dohealoval. Nemám healy, takže si vemu grappler a uteču. Tak ještě medkit si dám, samozřejmě. Řeknu vám vážně, že vám nic nechci slibovat, protože by jsem to možná nedodržel, takže pro jistotu ne. Pro jistotu vám nic slibovat nebudu. A zároveň bych byl rád, kdybyste mi dali follow na Twitchi, odkaz vám dám zase v popisku a tady byste měli vidět to jméno. Teď si rychle jenom změním ty settingy. OK, teď by už mi to mělo fungovat. OK, mám to trošku zabugovaný. Mám hlavně teď problémy s pingem, protože mám obří ping. Často mi to i někdy stouplo mi to párkrát na 1000 a musel jsem vypnout hru, což úplně není málo. 1000 ping. Nebudeme si nic nalhávat. OK, máme high ground celkem. Doufám, že mě nepodkopá. Tamhle je cháber, OK. Je jich tady dost, upřímně. S tím aimem něco ještě musím zapracovat s tím aimem. Yes, má crack. Sakra, já mám teď myš na kabelu, protože se mi nabíjí, tak to taky jenom není moje vina. Já jinak aim nemám tak hroznej. Kurňa. Voda, Dead. OK, máme 3 killy, to není špatný na Diamond. Jako, já bych hlavně chtěl dát někdy Unreal, takže o to jsme ještě daleko. A máme poměrně low hápka, upřímně, nebudu vám nalhávat nic. OK. Sakra. Budu muset trošku trénovat hodně buildy, protože jde vidět, že jsem měsíc nehrál. Ale zároveň to není tak hrozný, na to, že jsem měsíc nehrál za mě. Na mě, jako, to není hrozný, protože já normálně hraju celkem dost špatně. A jestli tady nahlas slyšíte klávesnici, tak se vám omlouvám, protože to já neovlivním. Někdy bych jsem udělal setup tour, ale to jde těžko umožnit. Kurňa, u nás je chábro. Tady. OK, je tady. Nepřistaň, prosím, nade mnou. OK. Dead? Stejně měl bílý, podle mě. Ale celkem jsem mu dal.
OK, 4 kily a nás už jenom 8, ale mám strašně louhápka. A jestli mi dojde matro, nesmím tolik plejtvat matrem. Tady bude nahoře někdo, zasadím. OK, doufám, že teď někdo nevysprejuje, protože 7. místo je dobrý celkem na mě. Jo, tady je cápek. Já se bojím ho vyčuštit, ale jestli vykoukne, tak ho se budu snažit celýho rozsekat na kousky. Máme extrémně málo matra. OK. 150 má strašně málo. Dead. Come on. Je nás už jenom 5, to je fajn. Ale máme strašně low. Já jdu rychle si vzít to matro. A kdyby tam byly, tak případně i healy. OK. Prosím, ať tam je medkit. Sakra, tak to nic nevadí. Doufám, že se vám hlavně video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus. Jo, by the way, budu mít za chvíli Diamond 3. Čus.